Tak, tohle je představení zápasu Rise of the Stars 2. Dneska si představíme zápasy gala rána a můžeme jít rovnou na to. Takže první zápas máme Šimu proti Bongovi. Šimo, pojď. Čau, čau Šimo. Usaď se. Bongo, pojď. Čau Bongo. Usaď se taky, usaď se. Druhý zápas máme Filipa proti Kubovi. Filipe, pojď. A pak tu máme Kubu z Cčka. Kubu, čau. Jako další zápas je tady Teo proti Kostýmu. Teo. Bohužel Stejsky nemohl nastoupit, takže to vzal za něj Teo. A holčití zápas Nela proti Lucce. Pojďte k nám, holky. Yes, tak. Můžeme se jít posadit tady vedle Bonga. Dneska tady máme i sekuriťáky, kdyby se něco stalo, ať to nemusíme už řešit my. Ráďo, jak se těšíš na druhý galeráno? Já se těším a chtěl bych se zeptat hnedka na první otázku Bonga, jestli už začal konečně trénovat. Jo, já už trénuju 3x denně. 3x denně, jo. A soupeř na to odpoví? Já jsem s tréninkem polevil trošku od příštího zápasu, od minulého zápasu, protože chci, ať jsme na stejné úrovni s Bongem. A věříš si na něj? Věřím si, ale zároveň vím, že on je silnej takovej, jakože ani nevím, jak bych to popsal. Takovej zákeřnej. Mentálně. Mentálně? No, Cože? mentálně silný, ne? Mentálně silný člověk, no. Já se jdu zeptat Filipa, jak si věří na jeho soupeře. Filipe. Já si věřím, myslím si, že vyhraju. Nevím, proti čemu jdu, ale těším se. Kubo, co ty? Těšíš se na zápas? Myslíš, že vyhraješ? Sežeru ho jak kebab. Jak kebab, jo? No jako, to by se zase moc nenajet, je takový malej. Ale uvidíme. Co ty? Teo. No, já jsem se nepřipravoval, protože vím, že dostane prostě jak malý pejsek. Prostě tak to má být. Takže takhle, jdu se zeptat Kosty na odpověď. Kosty, co si o tom myslíš? Já jsem ho neposlouchal, kámo, sorry. Říkal, že dostaneš jako pejsek. Odpověď? Kámo, já si spíš myslím, že tebe bolestím jak pes granule. No takže takhle, tak tady to máme docela vyhrocený. A holčičí zápas, no myslíš si, že vyhraješ? Jo, jako podle mě to budu o dost lepší jak Lucka. To jako... Trénuješ? Ne. Netrénuješ. Dobře, tak uvidíme. Co ty, Lucko, myslíš, že vyhraješ? Já si myslím, že Nelču rozsekám na padrť. Dobře. A myslím, že bychom si mohli rovnou dát první stardowny, Ráďo, co si o tom myslíš? Já si taky myslím, že bychom mohli dát stardowny. Tak pojďme na to, kluci. Zavoláme jako prvního. Zavoláme si Bonga. Bonga se Šimou, jo? Tak pojďte, chlapi. Máme tady sekuriťáky, kdyby se něco tady vyhrotilo. Pojď tady, Bongo. Šimo, pojď taky. Ty ses nám tady zapomněl někde. Tak, pojďte, chlapi, férovej staredown, žádný fighty. Parádní staredown, chlapi. Tak, těšíme se na váš zápas. Myslím, že tohle bude zajímavý. Další zápas, Kuba proti Filipovi. Hoši, tady taky chceme vidět férovej staredown, jo, žádný fighty. Ty vole, hoši, klid, ty vole, klid. Klid. Máme tady sekuriťáky, který to naštěstí brání. Chlapi, můžete si jít sednout zpátky. Díky. Další staredown, Teo proti Kostýmu. Těším se na tenhle staredown. Škoda, že Stejsky nemohl nastoupit. Pojďte, chlapi. Klid, jo? Hej, klid, ty vole. Honzo. Parádní staredown. Hej, klid, no, ty vole. Klid. Taky si jděte sednout. Dobrý, neho. Jděte si sednout, chlapi. Kosty sednout. A máme tady staredown holčičího zápasu, Lucka proti Nele. Pojďte, holky, pojďte na staredown. Tady by to snad nemuselo být tak vyhrocený. Rozsekám tě! Klid, ty vole. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Tak, sekuriťákovi tady spadly brýle. Hej, klid.
Tak takovýhle hroty jsem tady nečekal u těchto zápasů. Můžete si všichni sednout. Klid! Hej! Tak, všechno dobrý. Klid. Tak, tohle je konec dnešního stardownu a představení zápasu. Rádio, co si o tom myslíš? Těšíš se na zápasy? Bude to vyhrocené a uvidíme se v pátek ráno. Těším se na vás v pátek. Čau.